Tak, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás netradičně v kině na tradičním čtvrtečním semináři Ústavu prostorů totalitních režimů. Tentokrát budeme promítat film pana režiséra Borise Jankovce, který je tady přítomen, společně s ředitelem archivu Jana Patočky, panem inženýrem Ivanem Chvatíkem. Zúčastní se diskuze po promítání, nebudu zdržovat. Důvod, proč spěchám, je ten, že máme to kino pronajmuté jenom do 8 hodin a nebudu tedy ten čas ztrácet nějakým velkým uváděním toho filmu. Jenom připomenu, že to je film, který byl natočen Českou televizí. Pan režisér Boris Jankovec ovšem sbíral ty materiály poměrně dlouho, takže je to výsledek dlouholeté práce jeho a byl uveden v lednu letošního roku a je dostupné také, pokud se na ní budete chtít znovu podívat, na stránkách České televize. Ovšem zřejmě máte výjimečnou příležitost se na ní podívat v kině, že jinak se nepromítá. Takže prosím pana promítače, jestli by to spustil. Tak děkuji. Boris Jankovec a s Ivanem Chvatíkem, který je jedním z vystupujících ve filmu a jako ředitel archivu Jana Patočky také tomu filmu pomohl výrazně na svět, protože zpřístupnil řadu fotografií, dokumentů, které se vztahují k životu Jana Patočky, takže možná, že bychom si mohli posadit, že nemusíme stát. Dal bych slovo Borisovi, aby popsal vznik toho filmu, kdy se začal o osobnost Jana Patočky zajímat a kdy se rozhodl, že mu natočil film a s jakým ohlasem se setkal, když ho začal realizovat ten nápad. Můžete prosím vás víc nahlas? Budeme se snažit mluvit více nahlas, pomlouvám se. Tak dobrý večer, děkuji, že jste dorazili teda na projekci, děkuji Petrovi. Trošku bych navázal i na to, že Petr říkal, že vlastně ta projekce je tak trošku unikátní v rámci kina, protože doposavať neexistují práva na to, aby se ten francouzský materiál, kde Jan Patočka vlastně se tam ukazuje, aby se ten materiál mohl pouštět a mimo televize. Televize nám to nicméně umožňuje. Tady není slyšet, pánové, a musíte mluvit víc na hlas. Kdo špatně slyší, pojďte dolů. Tak já to zkusím ještě víc na hlas. Takže ta projekce byla unikátní, protože neexistují ještě nebo nejsou nakoupeny práva na ten francouzský materiál, tak aby se to dalo normálně v kině pouštět nebo v kině, respektive tak, že se platí nějaké vstupné. My jsme ty vstupné nevybírali, tak proto jsme to mohli pustit, ale proto se bohužel i ta kopie vlastně nebo ten film tak trošku cukali, jak se si všimli, za to se chci omluvit. My jsme to pouštěli jenom z DVD, takže to je k té projekci. A jinak já jsem se vlastně s tím dílem Jana Patočky setkal už dávno před lety. Slyšíte tam vzadu už trošku ano. Lépe? Jo, tak. Já ho budu ponorka. Prostě já nevím, no, tak s dílem Jana Patočky jsem se setkal už před lety na studiu vlastně na Karlově univerzitě, kde jsem studoval estetiku a ten příběh mě zaujal, nebo ta jeho osobnost, i to dílo
tak intenzivně, že jsem pak se snažil zmapovat nějaké pamětnické vzpomínky na to. No. A ta televize, když jsem jí to před tím rokem a půl nabídnul, tak samozřejmě, nebo vzhledem tomu, že byla ta výročí a kulatá v podstatě letos, tak to byl určitě materiál, který by měl vlastně v televizi se objevit. Tak proto vlastně jsme se domluvili na té spolupráci. Jak dlouho si pan natáčel si ty vzpomínky? No tak musím se přiznat, že jsem natáčel dost dlouho, respektive jakoby, že mi dost dlouho trval, než jsem z toho vytvořil nějaký celek, kterému by se dalo říkat film. No. Myslím si, že to je dané tím, že prostě ten, nebo že filozofie je v podstatě takovou látkou, která se prostě s filmem moc nemá úplně ráda. Je to abstraktní téma. Vlastně vizuálně poměrně málo jakoby výživné u své podstaty. No. Kolik existuje, Ivane, teď mi napadlo, filmových záběrů, na kterých vystupuje Jan Patočka? No, pohyblivý filmový záběry jsou jenom ty francouzské, co jste viděli. Žádné jiné neexistují. Zvukové záznamy, my jsme tam slyšeli Patočku u vás, to si myslím, že pro řadu lidí, kteří neměli tu příležitost slyšet Patočku přednášet, je poměrně výjimečná příležitost vlastně poprvé často se seznámit s tím, jak ten hlas zněl nebo zní. Záznam zvukové, kolik těch záznamů máme, které jsou nejstarší a které byly použity na koneckém filmu, že tam u toho nejsou popisky, z jakého roku to pochází. No tak zvukové záznamy jsme začali dělat na těch přednáškách, co měl Patočka po roce, od roku 68, protože jsme hned ze začátku pochopili, že ty jeho přednášky jsou něco zcela výjimečného a tenkrát ještě nebyl ten zvyk jako dneska, že každý si přinese magnetofon a postaví si ho přímo před toho přednášejícího, ani se ho nezeptá. Tak já jsem tenkrát jezdil do Švédska na nějaké služební cesty okolo počítačů v tom roce 68 a propašovával jsem takové ty malé magnetofony kazetové a postupně asi pět jsme jich měli, takže jsme nahrávali ty přednášky vlastně tak, aby to nebylo moc vidět, tak když těch 60 minut uplynulo, tak soused si pustil za ten svůj další magnetofon. Takhle jsme to celý nahráli, takže tímhle způsobem se to podařilo zachovat. Ty bytové přednášky, co měl Patočka potom v roce 72, tak ty už se nahrávaly normálním způsobem, takže jsou daleko lépe slyšet, myslím, jakoby otevřeně, veřejným způsobem. Že. Takže co jste tady slyšeli, ty krátké ukázky, to byly možná spíš ty záznamy po roce 72, ale jinak ty záznamy z velké části už jsou vyčištěné a zpřístupněné. Můžete si je přímo poslechnout přes internet, jak je ta adresa archiv.janpatočka.cz nebo tak nějak, já si to pořád nepamatuju. Já si taky nepamatuju. No my jsme to ještě tak úplně nezveřejnili, ale už jako to tam vlastně tímhletím způsobem lze najít. V tom filmu mimochodem není jeden velice důležitý záznam, který se podařilo získat až teďka před 1. březnem letošního roku, protože jsme uspořádali vzpomínkové setkání právě přesně po těch 40 letech toho 1. března v hotelu Intercontinental, tam, kde se konala ta schůzka Jana Patočky s tím ministrem van der Stoelem. A podařilo se mi na tu schůzku přivést jednoho z těch novinářů, toho Dicka van der, Dicka Verkaika, který tu schůzku s tím Patočkou a ministrem Stoelem tenkrát zorganizoval. Přišel
napřed za Hájkem, tam zjistil, že mu nedovolí ani vejít do toho domku, domu Hájkova, protože ten měl takové jakési domácí vězení. Ale poradil mu přes plot, že má jít k Patočkovi, a ten ještě nebyl pod tímhletím dohledem, takže jak jste tam slyšeli, vstal z postele a šel do toho Interkontinentálu. A tenhle ten Dick Verkaik přivezl sebou teďka magnetofonový záznam toho rozhovoru. Takže ten jsme si tam pustili toho 1. března a za tu nizozemskou stranu tam mluvil první místopředseda Evropské komise Frans Timmermans, který sice nebyl v tom 77. ještě s Van der Stoelem ve styku, ale potom se stal jeho pobočníkem. Tady nám vysvětlil, že to je vlastně jeho takový politický otec. Pak byl ministrem zahraničí holandským a teď je první místopředseda Evropské komise. A bohužel ani Českou televizi, ani české novinové média nezajímá, když přijede první místopředseda Evropské komise. Zaujal to hlavně premiéra Sobotku, který pochopil, že se s ním jinak nepotká, než když tam přijde. Takže na poslední chvíli taky přišel a pronesl řeč. A to si můžete všechno pustit, kompletní videonahrávku, nebo dokonce dvě různé videonahrávky na webových stránkách Centra pro teoretická studia, to znamená www.cts.cuny, jako Charles University.cz. Tam je to v archivu s odkazem a vidění. Dokumenty k té schůzce jsou dostupné také na stránkách Československého dokumentačního střediska, kam je nechal profesor Prečan zavěsit, a řada těch dokumentů tak vyšla v knižce, kterou jsme připravili, která tam byla prezentována. Jo, na tom setkání jsme prezentovali tu knihu o těch materiálů STB, z kterých se stavil Petr. Ten záznam zvukový tak je možné si prohlédnout na výstavě o chartě 77, která je v Národní galerii, tak tam ten zvukový záznam je. A tam je to bohužel nainstalováno tak nesmyslně, že z toho nikdo nemůže nic mít, bohužel. Ale když se člověk stoupne k tomu tabletu, tak to je slyšet. To by musel vědět. Tam bohužel není, no. Ale běží tam ten záznam, je to tam napsáno na té obrazovce, takže má trpělivost, tak tam může přečíst a zjistí, o co se jedná. Takže těch záznamů vlastně není příliš mnoho pro mapování toho Patočkova života, co se týče jako zvuku a pohyblých obrázků, tak toho máme poměrně málo. No Petře, to bych chtěl opravil. Pohyblých obrázků máme málo, ty jste všechny viděli. Jediný tyhle. Ale zvukově toho máme mnoho, to je několik let. Až od roku 68, to co je předtím. No dobře, tak předtím taky nebyla ta technologie. No tak, nahrávalo se už v předchozích desetiletích, ale neexistuje asi žádný záznam, teda ani před rokem 48 třeba vůbec nic není. Tak. Kolik existuje ještě dokumentů o Janu Patočkovi, možná ještě bychom se mohli zmínit? No tak jeden polský film udělali kolegové před vlastně víc než 10 lety, asi tak. Z Krakova tuším. Z Katovic. Předtím paní Hanauerová udělala takový dokument někdy v 90. 91. roce, už nevím přesně kdy. Potom pan Mojžíš taky udělal docela hezký dokument. No tak jako je několik takovýchhle pokusů. Jinak já bych chtěl tady vysvětlit, jako že Boris udělal velký kus práce a že je strašně obtížné ten film o takovémhle tématu jako udělat. Že? Tam jste jistě si všimli, že tam je spousta obrázků a situací, které já si myslím, že vlastně nezasvěcenec dost dobře nemůže identifikovat, co to jako je, jo. Ale zase to v tom filmu vysvětlit taky nejde, protože by musel trvat 10 hodin.
Takže to je taková nevýhoda a s tím se prostě musí ten filmař vždycky potýkat a je to taková riskantní práce. No, jak jsi vybíral ty proporce, jak představit Potočkovo dílo a životní osudy, teďka dlouhý život, 70 let téměř. No tak mně teda přišlo při tom zpracování, že ten opěrný bod asi se bude vytvářet kolem vlastně toho závěru toho života, což teda samozřejmě neslo i to riziko, že to bude vlastně jenom nějaký takový pomníček, že tam nebude tolik prostoru pro to poukázání na to jeho myšlení. Což mi bylo teda taky vytknuto jedním kritikem, že ten film málo tematizuje a to filozofické myšlení na Patočky málo představuje. No, tak to se odehrálo. Nicméně tím hlavním momentem pro mě byla v podstatě nebo tím nějakým opěrným bodem pro to, jak ten film vytvářet, byl ten závěr toho života a v podstatě i ta francouzská reflexe toho Jacquesa Derridy, no, ta reflexe té Patočkovy, řekněme, existence nebo toho vyvrcholení toho života, protože v podstatě film je dramatický útvar, nebo i ten Patočkův život trošku jakoby odpovídá nějak, nebo sám byl dramatický, to je i důvod, proč jsem se i toho tématu trošku chtěl jako chopit. No. Zároveň mi teda přišlo, že Jan Patočka je poměrně málo známý a doceněný ve společnosti české. Já znám spoustu lidí, které považuji za vzdělané a inteligentní a vnímavé. Ale přesto, když se řekne jméno Jan Patočka, tak vlastně vůbec to nedokáží téměř jako k tomu nic říct, tak to byl taky jeden důvod vlastně, proč jsem to dělal. Pokud se ptáš na ty filmy o Patočkovi, tak musím připomenout, nebo teda vám vlastně říct, že další film připravili kolegové z belgické Lovaně, kde je Husserlův archiv, a bude se promítat příští týden v Bruselu, kde máme velkou patočkovskou konferenci a budeme tam mít při té příležitosti i seminář patočkovský v Evropském parlamentu s nějakými poslanci. Jsem zvědav, kdo se tam teda vlastně objeví. Takže to bude premiéra někdy v úterý nebo ve středu, myslím. By se ještě nelitovalo, když někteří přijdou, jo, ale... Tak ne, já to říkám, protože uvidíme, jak se právě kolegům podařilo zachytit tu filozofii v tom filmu. Je to vždycky ten největší problém, jak v tom dramatickém útvaru zachytit tu abstraktní filozofii, aby to nebyly jenom nějaká hesla nebo nějaké jenom trapné sentence. Že? On taky, asi si myslím, film, který by zachytil biografii Jana Patočky, to myslím tím, který by se soustředil více na ta předchozí desetiletí, třeba před rokem 68, která se tam trošku tak mihnou velmi zkratkovitě, tak by to asi znamenalo taky velký rozpočet, protože tam vlastně se nahrazuje ta dokumentární práce přímo na místě, kde on pobýval, v podstatě takovým velmi strohým vyprávěním jeho dcery Jany a několika fotografiemi. Myslím si, že to by asi stálo za to ukázat vlastně ta místa, kde studoval a kde se pohyboval, kde bydlel a tak dál. Tam je třeba fotografie s nějakou mladou dívkou, jak jsem si všiml, jak jde po ulici. Ta není identifikovaná. No, vidíš, a to byla Paříž, ne? Ne, to byla Praha, práce. To byla národní třída. No. Nebo... Je tam i ten rodinný život, je tam v podstatě, bych řekl, jako taky na okraji na tom dokumentu, tak je to vlastně téma, myslím, poměrně zajímavé, a které by jako přineslo spousta věcí, takže si myslím, že
že tam ještě na to zpracování je spousta různých takových podtémat, které se tam třeba jenom trošku otevřely. Já bych tam ocenil skutečně a znovu zopakoval, že před tady tím dokumentem vlastně ty televizní záběry z Francie nebyly známé a v českém prostředí. To si myslím, že úplně unikátní, je to Borisova práce, že vlastně máme možnost vidět, jakým způsobem Jan Patočka vlastně gestikuluje, mluví, jakým způsobem mluví taky třeba francouzsky. To myslím, že je taky ukazuje na jeho obrovský záběr intelektuální a jakým způsobem hovoří několik dní před smrtí, to je asi 17 dní, jestli jsem to počítal dobře, před smrtí 27. února 1977. Potom se mi velmi líbilo, že jsem tam použil to, co se teda, tomu, čemu se věnuju hodně sám, a to jsou fotografie ze sledování. Myslím si, že to přiblížilo taky, bych řekl, atmosféru roku 77. Některé ty fotografie byly publikované v podstatě poprvé právě tady v tom dokumentu. To jsou třeba ty fotografie, kde je zachycen s Jiřím Hájkem jako dva mluvčí. To si myslím, že jsou unikátní fotky, nebo nakonec ta fotografie, nebo několik fotografií, které se dochovaly z té slávy. To si myslím, že taky pěkně ukazuje atmosféru. A trochu bych řekl, že tě asi tato tlačil čas. Já si pamatuju, že když to dodělával, tak ta Česká televize bohužel má jeden velký nešvár a to asi potvrdí, že nedává mnoho času, jo, že na takovýhle dokument by chtělo daleko větší čas při tom zpracování a dokončování, a tady se prostě dává stejný čas na dokument tady tohohle typu, jako když dělá někdo dokument o tom, jak se vaří, já nevím, zelňačka, jo, takže je to rozoufalý a trochu potom si myslím, ty dokumenty trpí tím, že vlastně není úplně často vybrousit technicky. Tak je určitě pravda to, že tenhle ten film vznikl ve standardním jakoby formátu nebo rozpočtu pro jakýkoliv jiný film, který má 50 minut. Přičemž si myslím, že to téma je o něco záludnější. Tak s tím jsem se musel jakoby vypořádat. Dále ještě vlastně mě napadla nějaká odpověď na tu předchozí otázku, jak jsem postupoval nebo při té tvorbě toho filmu, tak ono vlastně ten film prošel v té televizi, jakoby ta radost televizního schválila za předpokladu, že to bude vlastně film, který taky představí Patočku osobnost a to dílo. Takže já jsem tam musel vměstnat ty základní informace o tom jakoby životě, ale přesto jsem se tam jakoby pokusil dostat ty, řekněme to, něco o té filozofii nebo o tom závěru toho života. A jelikož teda jsem musel představit tu osobnost tak, aby to bylo přístupné komukoliv, tak i proto tam bylo třeba méně prostoru pro jiné věci. Další věc je ta, že vlastně, a to nejen v českých jako podmínkách, ale řekl bych v celoevropských, tak v podstatě jako ten televizní formát je dneska 50 minut. Ono třeba ještě ve Francii existuje formát na 90 minut, ale to dělá jakoby Arte, ale to už musí být velmi jako kvalitní producent a kvalitní režisér, aby vůbec tu televizi jakoby přemluvil nebo dotlačil k tomu, aby to vzniklo. Většinou to teda ještě vlastně musí být ten, být tak, že vlastně jako producent, nebo který spolupracuje s tou televizí, ať už je to Arte, nebo třeba kdyby to mělo v české televizi vzniknout a mělo by to mít 90 minut, což já jsem vlastně trošku měl pocit, že by to mělo mít 90 minut a trošku jsem vnitřně jakoby nechtěl chvíle mají tady do té spolupráci s českou televizí, i když vlastně musím i pochválit, jako že to vůbec jakoby, bohužel je to dneska tak nastaveno, že prostě s hlavní kritérium je sledovanost a tak trošku si myslím, že bylo i takové štěstí, že to jakoby prošlo. Nedělejte si násilí s tou chválou České televize. No, tak oni to potřebovali, oni chtěli výroční,
výroční rok charty. Ale oni si vzpomněli tak pozdě, kdyby no jsme jim to nebyli vnutili, tak na to ani nepřišli včas. Kolik hodin to bylo vysíláno? Jaká byla sledovanost? Ne, ten vysílací čas, ten byl docela dobrý. No. To bylo někdy kolem 9. hodiny v úterý, ta premiéra. A pak to bylo třeba, pokud se nepletu, 3. ledna, nebo možná 4. ledna. 4. to bylo. Trošku to bylo jako netypický, že to vlastně nebylo žádný výročí, takže... No ale to 6. ledna bylo to zveřejnění charty. Ano, teď... no, ale přece jenom jako, kdybych očekával buď toho 6. nebo nevím, jo, nějaký termín, nějaký, který by byl opravdu svázaný s tím jenem Patočku. Já myslím, že 4. ledna měl být Patočka pozván na výslech. Omluvil se s tím, že má chřipku a rýmu, myslím, že... Protože ta policie věděla už předem, že ta charta se podá. To je tak jediné výročí, jako ke kterému se to vztahovalo. A ještě si z nich udělal srandu a tak dále. Měli bychom dát prostor publiku, máme tam posledních asi 8 minut, takže prosím. Tak především Patočka přece byl taky organizátor, že mi tam chyběl Circle Philosophy, kdy Prah, prostě ty pilíře jeho života. Za další, pochopitelně byl dynamická osobnost, to tam vůbec nebylo, to byl v podstatě, kdyby to dělal Vatikán, že dělal nějakého svědce, ve skutečnosti polemicky vstupoval, že jo, v Circle spolupracuje s Kozákem, pak se s ním rozmotří, že jo, s Kosíkem tam je vyfocený a vůbec není jasný, proč Kosík nevstupoval do charty, jo. A dále dejte to připomínkovat dospívajícím mladým lidem, že ty se vás pravděpodobně asi zeptají, proč na starý kolena, i když ruské přísloví takový je, že na starý kolena je nejvzteklejší člověk. Ale v 50. letech žije v klidu na nějakém institutu a na starý kolena teda divočí státní bezpečnost docela rizikově, i když v tom není prostě jako jeho modus operandi. Teďka vztah k fenomenologii jak sebeobětování. Pro mladého člověka by to bylo jako když fenomenologický styl. To tam vůbec nezaznělo, že ten styl se jmenuje fenomenologie a ani trošičku té popularizace tam nebylo. To se omlouvám. A teďka jako kdyby to byla nějaká škola pro kamikaze. Když to vyznívalo jako, že filozofové svět vykladali, kdy však o toho změnit. Tak tam vůbec nebyly ty, ten jeho vývoj tam vůbec nebyl. A ty polemiky, které vstupoval s těmi ostatními, že jo, spolupráce s Němcema, že ten Circle Philosophy dělali také Landgräbe a Utic. Tohle jsme chtěli právě předem vysvětlit, že se tam do toho filmu jako nemohlo vejít. Dobře, ale tak v tom případě, že ten nadpis toho filmu měl být Patočka jako martyr, pašie, patočkovský a dobrý. Ale jakmile je to o filozofovi, tak já opravdu vám nejsem schopný, já mám jenom bakaláře, schopný vám vysvětlit, jaký je vztah mezi fenomenologií a sebeobětováním. Já to fakt nevím. No tak to asi všechno no to tam jde o to, no dobře, ale tak to musíte říct těm lidem, že jestli je to pašijovej film, tak dobrý, ale pokud je to jako o Patočkovi, tak je to nenaplněný. Nevadí, to je to názor, nevím, jestli se k tomu vyjádřit, ale myslím si, že bychom měli dát ještě aspoň 2-3 otázky. No ne, jestli k tomu vyjádřit. Ne, to určitě. Nebojte, dostanete odpověď ve dvou větách. No tak ne, rozhodně víc ne, prosím vás, no, bohužel, to by bylo moc. Bohužel, končíme, takže vám nic nemůžeme věnovat, můžeme se potom bavit, tam vedle máme tam 3 stoly a asi s vámi rád. Já bych rád poděkoval za pěkný, ač třeba ne dokonalý dokument. A podařila se vám tam jedna, ale moc hezká filozofická citace, o které možná ani nevíte, a to jedna z těch prvních fotografií Patočky, byla na pozadí Reného Descartes. A on je původce tedy duality duše, a když duše a těla. A když tedy mluví Patočka o péči o duši, tak to byla česká princezna Anna, dcera Frederika Falckého, zimního krále, která Descartes v korespondenci s ním, a je považovaná za jednou z prvních filozofek, jak mi moje dcera opakovaně připomíná, která ho vyprovokovala k tomu, aby vlastně formuloval tedy svoji karteziánskou dualitu v tomto smyslu. To, co většina Čechů vůbec neví, je, že René Descartes byl velice blízko Ledronky, přítomen bitvy na Bílé hoře v roce 1620, i když jako filozof a matematik ve službách kardinála Richelieu se následně proslavil při obléhání La Rochelle v roce tuším 1638, kde zaměřoval kanóny, kterými docílil 30 000 mrtvých protestantů.
Tak to jenom, to je téma, které bychom filozoficky mohli probrat dál. Ale ta, takže nevím, jestli jste tuto citaci vlastně na pozadí Reného Descartesa s patočkou před tím a péči o duši měli na mysli, ale já jsem to velice ocenil. A pak jenom druhou velice krátkou poznámku. Na jaře roku 1977 Erazim Kohák působil na univerzitě v Bostonu. Já jsem sice byl na druhé straně řeky, na Harvardu, ale on pořádal u sebe něco vlastně ve stylu patočkového semináře, kam a pak pod vlivem tohoto německého filozofa, kterého tam ukazujete, cirkuloval po Bostonu petici na podporu patočky. Já jsem ji před 2 lety našel ve svých spisech a zhruba před rokem jsem ji Michalu Žantovskému předal v knihovně Václava Havla, protože jsem nevěděl, co jiného s tím udělat. Ale je to velice hezky napsaný vlastně dvojjazyční text od Erazima Koháka. Nevím, jaký byl jeho vztah k Patočkovi, ale pochopitelně fenomenologie, když mluvíme o fenomenologii, tak ta v anglosaském filozofickém prostoru měla velice omezený úspěch. A to můžeme probrat později. Bohužel není mnoho času, jenom v té petici řeknu jednu větu, že se dochovala ve svazku ta Koháková, která šla přes OSN a přes ministerstvo zahraničí Československé skončila u té hlavní autority socialistického státu, a to byla Státní bezpečnost, která si ji založila pěkně do svazku a potom byla zničena a zachovala se akorát na mikrofiši. Tak, omlouvám se, ještě k tomu jenom opravdu stručně, minutu máme, protože máme pronajmutý místo a potom se platí 5 000 Kč navíc. Takže se někdo debatovat a má peníze, není problém. Venku máme 3 stoly a samozřejmě je možné pokračovat. Takže není to jako opravdu nechutné odpovídat. Bohužel nemáme zase tolik prostředků, tak jenom Ivane, poslední. No, že Erazim Kohák potom získal stipendium ve Vídeňském institutu pro vědy o člověku a přeložil do angličtiny čtyři Patočkovy takové knihy, což jsou jedny z těch hlavních překladů, co existují anglicky, protože, jak říkáte správně, fenomenologie není v anglosaském prostředí příliš rozvinutá, takže je málo, vlastně skoro žádní překladatelé, kteří by uměli dostatečně česky a přitom byli rodilí mluvčí anglický, aby to mohli přeložit. Takže to je jedna z velkých jako nedostatků toho překladání do angličtiny. Děkuji Ivanovi Kvatíkovi a Borisi Jankovcovi, že přišli na besedu, za to, že jsme mohli promítnout tady Borisu film, a vám děkuji, že jste přišli a můžeme pokračovat vedle. Samozřejmě si musíme odpovědět na otázky, které mě zase.